Takže první příklad. Máme kmitavý pohyb, který je popsán rovnicí. Y se rovná 0,2 krát sinus 3π lomeno 4 krát malé t. A naším úkolem je určit amplitudu, periodu a frekvenci tohoto kmitavého pohybu. Takže počítáme amplitudu, periodu a frekvenci. Tenhle relativně jednoduchý příklad počítáme z toho důvodu, abyste si uvědomili, v jaké podobě budeme dosazovat za tu omegu. Za tu omegu budeme dosazovat nějakou část nebo nějaký díl nebo násobek pi. Pod tuhletu obecnou rovnici napíšeme, takže amplituda sinus omega t. A to mezi tím rovná se a sinem je amplituda. Takže tady z toho je zřejmé, že amplituda je 0,2 metru. Nebylo řečeno nic jiného, že by rovnice byla v centimetrech, tak proto se držíme jednotek soustavy SI, takže 0,2 metru. Další, mezi sinem a časem je omega. Takže omega je v našem případě 3π lomeno 4. No a my, když jsme si opakovali rovnoměrný pohyb po kružnici, tak jsme říkali, že omega je buď 2π krát frekvence nebo 2π lomeno t. Vzhledem k tomu, že máme počítat obě veličiny, jak periodu, tak frekvenci, tak je úplně jedno, čím začneme. Takže řekněme, že za omegu zvolíme 2π krát frekvence a pravou stranu opíšeme. Vidíte, že pi se nám pokrátí. Takže jenom, aby to bylo vidět, 2f jsou 3/4. Takže frekvence bude 3/8 Hz. A protože o periodě a frekvenci víte, že spolu souvisí vzájemně převrácenou hodnotou, tak perioda bude 8/3 sekundy. Takže to je první příklad. Znovu připomínám, počítali jsme ho z toho důvodu, abyste věděli, jakým způsobem do toho příkladu budeme dosazovat tu omegu. Takže druhý příklad. Hmotný bod kmitá s amplitudou 10 cm a za každou minutu vykoná 45 kmitů. Napište rovnici tohoto pohybu. To znamená, zajímá nás, jakým způsobem okamžitá výchylka závisí na čase. Tadyhle ta informace, že za jednu minutu vykoná 45 kmitů, je k tomu, abyste dokázali spočítat frekvenci. Vy víte, že frekvence je počet opakování cyklu kmitu za určitý čas, takže v našem případě je to 45 kmitů za jednu minutu, tedy za 60 sekund. Když to pokrátíte, dostanete
tři čtvrtiny herce nebo sekundy na méně prvou. Když si připomenem obecnou rovnici kmitavého pohybu, amplituda krát sinus omega t, tak vidíte, že potřebujete ještě vyjádřit tu omegu. Takže omega je 2 pi krát frekvence. Říkali jsme, že ta omega tam bude jako násobek pi, takže tady pokrátíme a vychází nám 3 pi půl. Je to v radiánech za sekundu. Takže už máme všechny veličiny, které potřebujeme dosadit a nezapomeneme amplitudu z centimetru převést na metry. Takže 0,1 krát sinus 3 pi půl krát malé t. Takže to je výsledek, ke kterému jsme se chtěli dopracovat, tedy rovnice, která nám říká, jak okamžitá výchylka takhle definovaného kmitavého pohybu závisí na čase. Jdeme na třetí příklad. Kmitavý pohyb je popsán rovnicí. Y se rovná 0,2 krát sinus 5 pi lomeno 4 krát malé t. Určete, v jakém čase je okamžitá výchylka rovna amplitudě. Za druhé, 0,1 metru, za třetí, minus 0,1 metru a pro začátek stačí. Když se na tohleto podíváte, tak vaším úkolem bude vyjadřovat tento čas. Teď vidíte, proč jsem vás trápila těmi 8 příklady na to, abyste si procvičili řešení goniometrických rovnic, protože vy v tenhle ten okamžik vlastně budete řešit goniometrickou rovnici. Takže já vám ukázkově spočítám ten první a když tak druhou část příkladu a zbytek si už dopočítáte sami. Takže v jakém čase bude okamžitá výchylka rovna amplitudě? Z té rovnice vidíte, že amplituda je těch 0,2 metru. Tím pádem za y budeme dosazovat tu stejnou hodnotu. Takže začínáme ten první úkol. Za y dosadíme 0,2 a zbytek rovnice opíšeme. Znovu opakuju, chceme vyjádřit to malé t. Radši pro začátek nezapomeňte, tohle to celé je úhel, říkali jsme, když jsme si odvozovali tu rovnici. Takže nemůžete odtrhnout nějakým způsobem to t. Kdybychom to vzali matematicky, tak vlastně řešíte rovnici metodou substituční. Tadyhle ten úhel si nahradíte nějakým úhlem alfa. Aby vás nenapadlo udělat nějakou nepředloženost. Rovnici vydělíte 0,2, takže řešíte vlastně rovnici. Sinus jakého úhlu je rovna jedné, nebo je roven jedné. Když bychom si tady načetli graf funkce sinus,
jako funkce periodické nás nebude pak ta perioda dál zajímat, tak rovna amplitudě je tady v tom okamžiku. To znamená, je to pro úhel 90 stupňů. A 90 stupňů je pi půl. Takže naše alfa je pi půl. No ale protože my nechceme alfu, ale my chceme ten čas, tak se vrátíme k té substituci. Takže 5 pi lomeno 4 krát malé t je rovno pi půl. Pokrátíme, co můžeme. A čas nám vyjdou 2/5 sekundy. Takže první část příkladu máme spočtenu. Jdeme na druhou část, a to, kdy okamžitá výchylka má být 0,1. Takže stejná substituce, aby vás to zase nelákalo. Samozřejmě pokud je vám to jasné, tak si tu substituci volit nemusíte a můžete počítat rovnou. Takže zase pro zjednodušení přepíšem 0,1 se rovná 0,2 krát sinus alfa. Zase vydělíme rovnici 0,2. Takže poté, co to vydělíte, tak vám vyjde goniometrická rovnice ve tvaru sinus alfa se rovná 1/2. Jinými slovy, sinus jakého úhlu je roven 1/2? Měla bych říct sinus jakých úhlů, protože když se na ten obrázek podíváte, tak tady na té ose máte tu jedničku a tu 1/2 máte tady někde. To znamená, dostáváte 2 hodnoty. A to podle toho, v kterých kvadrantech je funkce sinus kladená. Vy víte, když byste si to spočítali na kalkulačce, vyjde vám 30 stupňů. Takže první bude 30 stupňů. A protože počítáme v radiánech, tak těch 30 stupňů potřebujeme převést na radiány. A to pi lomeno 6. Kromě prvního kvadrantu je funkce sinus kladná i ve druhém kvadrantu. A pro druhý kvadrant těch 30 stupňů odpovídá 180 minus alfa, tedy 150 stupňů. A zase těch 150 stupňů převedeme na radiány. Pokud 30 stupňů je pi lomeno 6, tak je to 5 pi lomeno 6. Takže máme 2 úhly. No a vrátíme se k té substituci, abychom vyjádřili odpovídající časy. Takže začneme 5 pi lomeno 4 krát malé t se rovná pi lomeno 6. Zase pokrátíme, co pokrátit můžeme. A vyjdou nám 2/3 se rovná 5 časů, takže t bude 2/15 sekundy. Takže to je kořen té rovnice pro první kvadrant a úplně stejným způsobem půjdeme na ten druhý. To znamená,
substituce 5π lomeno 4 krát malé t se rovná 5π lomeno 6. Tentokrát v čitateli můžeme krátit všechna ta 2π. Nezapomeňte, tady vám zůstane jednička. Takže ještě můžeme pokrátit dvojku, trojku. Takže možná přepíšu ještě jednou do tovaru, aby jste neudělali chybu. A to budou 2/3 sekundy. Takže máme, když se vrátíme k tomu obrázku, v kterých časech bude nabývat těchto dvou hodnot. Takže tento první čas je ten výsledek, který jsme získali řešením prvního kvadrantu a tento čas je po řešení druhého kvadrantu. Takže máme spočtenu první a druhou část a úplně stejně doma dopočítáte to třetí zadání, to znamená, v jakém čase bude okamžitá výchylka minus 0,1 metru. Tedy dostanete se semhle do té oblasti, zase to budou dva kořeny a nezapomenete, v kterých kvadrantech je funkce sinus záporná, třetí a čtvrtý. Takže pro dnešek jsme si ukázali řešení třech příkladů a poprosím dopočítat. Takže pro dnešek děkuju.